Dáme ho dolů. Let, muž, dušnost N1. Volal starší muž, že se mu velmi špatně dýchá a že se dusí. Je přivědomý, ale obtížně i mluví. Léčí se s astmatem a se srdcem, asi před 2 měsíci měl COVID-19. Sedí nemocný, který obtížně dýchá a je opocený. Blíž než sanitka. No. Jste někde blíž než sanitka. Bereme tak, že jste blíž než sanitka, tak jo? Mm-hmm. Ok, dobrý, fajn. Dobrý. Takže jsme na místě. Tak jo. Haló, dobrý den, slyšíte mě, jsme hasiči, my vám jdeme pomoct. Tak, co vás trápí, mi řekněte. Nedýchá špatně. Špatně se vám dýchá? Špatně. Jsem tady krmit do hloubky a špatně se mě začalo dýchat a jo? Jsem musel posadit a... Tady a furt se vám špatně dýchá? Bolí, dýchá špatně, špatně. Jo. Tak, víte co, dědo, jak se jmenujete? Dělit na vzduch, na čerstvé. Jak se jmenujete, dědo? Hloubky a... Franta. Franta, my vám teďka dáme tady na prs něco, jo? Tak se nelekněte. Tak, a já vám trošku tady to rozepnu ještě, jo? Zima. Čím se léčíte? Zima. Tak. Čím se léčíte? Astma. Ok se mi ukazuje. A se srdcem. Na hodnotu 85%. Saturace 85, jo? Okay. No, tak to nemáme, nemáme ten kyslík, ale tak to nic. Dobrý tlakoměr. No počkej, přijeli jsme naším autem, takže kyslík máme. My máme v autě, jako máme, takže dáme 15 litrů. Tak jo, dáme 15 přes masku normálně, průtočnou. Jasně, už za chvilku vám pomůžeme, jo? Jo, dobrý. Tak, počme stetoskop. Hele, pojďte ho někdo přidržovat, jo, kdyby nám začal padat. Tak já si vás teďka poslechnu, jo? Špatně se vám, je mi to jasný, vydržte, jo, pomůžeme vám. Franto, vydrž, to bude dobrý. 104? Jo. Dobrý, slyším něco? Chrčení, jo? Na obou stranách stejně a stejně chrčí. Tak, změříme ten tlak. Hele, dáváme ho dolů, dáváme ho dolů. Pojďte. Zaklon. Počkej, ne, na to. Dáme vás na zem, jo? Nebo... Pozor, opatrně. Tak, já tam přišlu. Ne, do polosedu. Tak, ten tlak teda si doměřím. Tak, naval ho na mě. Tak. Mám to nadávat, nebo? Nemusíte. Jo, a... Jsme měli 147,92. 147,92. Budete pořád... Pavle, dej hlásnou, jo? Takže... Tak, máte nějaký... Berete nějaký léky? Jo? A na srdce berete léky? A kde máte? A nejste kuřák? Nekouříte? Vůbec? Ani jste nekouřil dřív? Ale, tak volej. Kouří. Máme tady... Tak, když jsme dávali ten kyslík, už to jde nahoru... 67. Saturace 85 plus 104, dáváme kyslík 15 litrů za hodinu, za minutu. Tlak 140/92. Ale když mu to je příjemnější, tak. Jo. Kyslík nám jde nahoru, ta saturace? Řekla bych vám, že se zhoršuje, že vám desaturuje, aha, že vám jde 78%, přestává s váma komunikovat. Nemůžete nic jiného pro pána udělat, než udržovat ho takhle jo v klidu, mluvit na něj, sklidňovat ho jenom a čekat prostě. Ještě dáme folii teda prostě, dáme folii, jo? Takže má jakoby na sobě folii teďka už je zateplené, já ho chvíli jistím. Tak, a za chvilku tady... Budeme ho udržovat v jaký poloze? V polosedě. Tak, přesně tak. A zkusíme zkontrolovat, jestli má u sebe doklady. Jo, prosím. Podíváme se, jestli má u sebe doklady. Tak, zkontrolujete doklady, zjistíte tyhle ty všechny věci. Ještě ho můžete nějak prohlídnout, jestli třeba není nějak... Určitě ho můžeme, asi bychom ho celýho vyslíkli, teda jestli neváhodou ne to, ale asi tak jako... Tak přišli jsme, já seděl na lavičce, asi jo. Nepředpokládáme. Bez jevnýho poškození. A vy nic jiného prostě nemůžete pro toho pána.
měli jste k dispozici ten kyslík, super, použiju ho. Jo, změřili jste mu saturaci, změřili jste mu tlak, poslechli jste si ho, takže byste mohli, byste dobře, když už jste si ho poslechli, něco byste si myslel, co tomu pánovi tak může být. No, jestli mi jakoby to, vzhledem k tomu, že to je kuřák, a když nám teda s kyslíkem šel dolů spíš, a když to chrčel, tak by to mohl být ten choprn, nebo jak se to říká. A nebo to může být taky něco poskovidového, pokud prodělal teďka covid před dvouma měsícema, takže něco na plicích, no, ale... Může to být plicní embolie, klidně, přesně jako poskovidové. Jo, po covidiáku. A může to být, říkávám, něco plicní edem, jako kardiální selhání srdeční. No, asi to, co jste teďka řekla, tak to nám to říká, jako tušíme, co to je, a stejně s tím nic neuděláme. Stejně s tím nic neuděláte. Mohli byste mu nějak ulevit od té dušnosti? No, kdyby měl jako nástma něco, tak mi jako nějaký dechák by mu možná pomohlo v terénu, asi takhle jenom prostě ten nějakou rozumnou polohu, nebo případně si sednout nějak jako pohodlně, aby se jako, že jo, takový na tu židli obráceně, jak se sedí, aby se mu dobře... Nekrvávané funkce vám něco říká? To ne. Zaškrcování končetin, střídání? Ne. Ne, dobře, nic, tak to nebudeme, dobře. Jinak v pohodě, jo? Hlídat pána, prostě můžete počkat jenom na ten... Ještě byste měli ještě jenom komentace. Jo. Podávám se jim to. Jo, v pohodě. Vlastně on tak, jak seděl, tak se mu vlastně dýchalo nejlíp tu chvíli. Jenže ona jak je vratká, tak jsme se zvládli, takže proto se radši jako dolů. V pohodě, hlavně nepokládat, jo?